společnost Mikrovis. A já mám tu štěstí po druhé moderátorem této akce, a protože mě velmi oslovil ten můj první ročník v loňském roce, tak jsem si z ní zapamatovala jednu věc, byla to úvaha studentky, kterou použila ve své eseji. A já bych s ní začala, protože mi přijde asi tak nejvýstižnější. Díky Marii Terezii, ústavě a dnešní společnosti musíme chodit do školy. Proč tuto životní etapu neučinit z vlastní iniciativy zajímavou? To mi přijde jako takové hezké motto, takový leitmotiv toho dnešního setkání, protože ti z vás, pět z vás, kteří jste tady finalisté, tak skutečně tu vaši životní etapu činíte velmi zajímavou, protože když jsem se opět podívala na to, co všechno umíte, tak jsem našla nic z toho, co bych tady uměla já. A říkala jsem, že pokud by někdo ve vašem okolí potřeboval snížit sebevědomí, a i tací jsou mezi námi, tak myslím si, že přehled toho, co jste dokázali, nebo to, co umíte, by tomu mohlo docela napomoc. No nicméně, na úvod bychom tady velmi rádi přivítali významné hosty, a tím je starosta města Jičína, pan Jan Malý. A tu mám pana starostu, Petra Hamáčka, je to tak? Českou hnutí Magdalenu Dobrovolovou. Pak tu máme členy poroty, a to jsou ředitelé a zástupci střední školy v Jičíně, to je vyšší odborná škola, střední průmyslová škola, Lepařovo gymnázium a Masarykova obchodní akademie. Potom tu máme zástupce médií a partnery soutěže, a tím jsou regionální dění, z DPS, elektronika od A do Z. Tak, a teď tu máme soutěžící a její doprovod, takže já bych tady jako první dámu, jedinou mezi námi, teda mezi našimi soutěžícími, tak bych já tak představila Terezu Kačerovou z gymnázia Nad Štolou z Prahy. Prvním modelem, kdy jste vyrazila na Tersko? Ne? A proč já jsem vyrazila v 7? Ne, nikde se stala chyba, nebo prostě dneska se nevěří. Dobře, pak tu máme Borise Karavasileva ze střední průmyslové školy v Brně. Lukáš Fiedlera z gymnázie Mírovcová v Českých Budějovicích. Ten je na cestě. Výborně! Jste pro trasou. A víte co, a hned jak se jako udělá, člověku je hnedka? Ano. A za čtvrté tu máme Pavla Šafáře ze střední průmyslové školy strojní elektrotechnické a vyšší odborné školy v Liberci. A teď bych ještě ráda přivítala zástupce společnost Mikrorisk. Jednak je to začnu dámami, paní Ivana Spurná, která je zdrosti školy projekty. Adela Slezáková, která velí PR, je to tak? Mohla bych vás nazvat třešničkou na dortu? Třešně na dortu, velká třešně, a to je vlastně zakladatel a šéf společnosti Mikrovis, pan Jiří Vladimír Šos. Tak a já bych teď tři z vás, které se jmenovala, prosím vás, ještě je doktor. Pan inženýr. Řekl, tak chcete toho doktora? Jste to měla všechno ze světu. Všichni. Všichni tady. Všichni. Je nás tady víc. Tak já budem používat titul, jo? Tak já bych teď poprosila a úvodní slovo pana starostu, pana Malého, jestli by bylo takhle schrát, děkuji. Pokud je tyto soutěž vítává všechny, kteří jste přijeli z Budějovic, z Prahy a z Brna, to je Boris. Vítám vás v Jičíně. U příležitosti této soutěže, kterou firma Mikrovis každý rok vypisuje, jak vidíte, je od roku 2011. Já jsem tady byl už v loni a obdivoval jsem ty kandidáty, kteří tady byli, protože ty kandidáti jiné neměli vysokou vzdělanost, o které se už tady hovořilo ze strany paní Žádníkovy, ale
ty perspektiva, ty plány do budoucna, kdy jedna z účastí, když šla studovat dále na Oxford a druhý na Cambridge, tak jsem k tomu měl obrovský respekt, obrovský znalostí, který tady přivedli i při té velké prezentaci. A firma Microrisk je v tomto smyslu významná, je to významná firma, a pokud jde o pana doktora Šulce, že by to měl, tak omlouvám se, to tak nevypadá. Pan doktor Šulc je mozkový trustery této firmy, který tuto firmu do takových lehkých vynesl, to znamená, není tady na okresu ani na ozdobu, ale skutečně je to řídící moment a dovedl tu firmu tak daleko, že do ní dostal i titul Česká hlava. Já jsem měl tu čest, protože mě pozval na Vinohradech v domě železničářů být přítom za přítomností předsedy vlády, kdy tuto cenu prestižní dostával a snímala to i Česká televize. Takže nejste v lede jaké firmě, ne, leda jaká firma tuto soutěž vyhlašuje a vy, kteří čtyři jste v tom nejužším finále, tak si myslím, že si to zasluhujete a přeju vám všem, abyste byli úspěšní.